voják pospalý. Jak by měl v očích kámen, když na volno ho sebrali, se spaním už je amen. Ať je císa! Ať je císa! Ať žije císař! Bude to? Ano. Dost to uschne ven. Chcípne to. Chcípne to, nevidíš? Je to mokrý. Drž hubu, pobočník. Štáb. Tě jsme se líp zahřáli, co? Až moc. Tam jsme měli zůstat, co? Bylo to daleko. Tady to bude lepší. Co bude lepší? Všecko. Teď. S váma. Vy jste se nám vrátil. Myslíš? No nemyslím. Vím. Až vyhrajeme. Co vyhrajeme? Všecko. No s váma přece. Musíme, no ne? Musíme, co? Musíme. Jdi smrdíš. Císa. Maršál Su. Kapes vás, maršále. Kde máte štáb? Prší. To vím. Poslyšte, vévodovi, věříte všem těm maršálům a generálům? Jestli jim věříte? Jestli jste si jistý, že tady ještě budou, až se ráno probudíme? Samozřejmě si jde každý generál. Nepřehánět hlídat. Už to není, jak to bývalo. Maršál Ney! Maršál Druderlon, generál Mouton de Louvaux, generál Ray. Pánové, jste jako slepice. Zmoklý, chci říct. Nesedejte si, studí to. Starej! Boty, když je tu generální štáb. Kde jsou Angličáni? Světlo! Že vás konečně vidím, knížecí jasnosti. Velíte 3 dny, ale pitomosti už jste nadělal jako za 3 roky. S
stýská se vám po panu králi? Kde jste byl včera? Vyženu vás! Polipte mi ruku. Jako jste ji zjara líbal tomu bourbonskému podagristovi. Polipte mi ruku, bude to? Bude to! Něco jsem se vás ptal, maršále. Ptal jsem se vás, kde jsou Angličani. Neodpovídáte a řeč se zbytečně rostla, nekam neměla. Jsou asi tady. Asi? Pokažte to, hraběn. Kde jsou přesně? Tady. Tady v tom městě je jejich štáb. Wellington je tam na noc. Tudy vede jejich linie, obraná, opevňují se. Vás to nezajímá? Kníže? Kolik je jich? 100 tisíc. Kolik je jich? 70 tisíc. Děl? 180. Mám víc. Co je tohle? Zámek, dvorec, vesnická stavení. Tady mají předsunuté pozice? Patrně. Patrně. Jaké posádky? V zámku je anglická garda, Hanoveřané a Nasavští. Ve dvorci německý 95. Tady jsou oddíly prince Sachsen-Weimarského. Aha, Němce si strčil před sebe, naučil se to. Já jsem tam obyčejně strkal Poláky, ti se rádi dávali zabíjet. Parádně se dávali zabíjet. Za svobodu. Její císařská výsost, kněžmo... Neruším, pánové. Císařská výsosti. V takovém dešti. Přijela jsem vlastně tady. On je statečný. Víte, pane bratře, že je statečný? Jako Hannibal. Anteportas, ale tam dole pod cukněmi. Ale vaše veličenstvo, moje divize přece... Přes vaši divizí, bez legrace, prosím. Moje nadšená divize je připravena, tedy až oschne rozsekat nepřítele do paštiky, aspoň myslím. Koukejte zmizet. A tebe tu svých vojáků. Nevím bohužel, kde jsou, veličenstvo, můj pobočník je právě hledá. Vlezte mi na záda. Pane bratře, potřeboval bych pár franků. Vlezte mi na záda, povídám. Vy jste ještě nikdy samostatně nevelel armádě, co? Nevelel veličenstvo. A vaši důstojníci vás moc neposlouchají, že? A vojáci? To víte, maršále. Vojáci. Vojáci se třeba diví, jak to vlastně je. Když jsem před rokem abdikoval, dal jste se k Bourbonům. Teď, když jsem se vrátil, dal jste se zase ke mně. No nic, nic. Sire... Slíbili jsme si, že o tom nebudeme mluvit. Musíme si věřit, pánové. Musíme se o sebe opřít, máme společný cíl. Kdybychom náhodou prohráli, budeme viset všichni. To se tady pořád bavíte jenom o tom mordování, pánové? Pořád divíte se. Pane, ale netrapte se už pro tu divizi, však ona se najde. Leje tam jako před potopou. Zatékalo mi až do kočáru. A jak je v Paříži, výsost? Jak by bylo v Paříži? Krásně je v Paříži. Maršále, vy už Wellingtona trochu znáte, že? Znám, totiž... Spod Pyrenejí, že? Ano. Z jihu. Nevyhrál jste, co? Krát nevyhrál. Vlastně ne, že byste prohrál, vy jste utek. V Paříži je krásně, kněžno. Bude léto, budou výlety. Tady prší. Pobočník! Kurýra do Paříže.
Ministři, ať jsou zítra večer tady. Potřebuju se jich něco zeptat. Ale pane bratře, v Paříži je zítra velký ples. Jaký pak to bude ples, když na něm bude chybět vláda? Já jim tady taky udělám ples. U koho je ten ples, výsosti? Ale přece u knížete Benevenského, vy to nevíte? Bude tam celá Paříž. Vy jste se předevčírem taky nevyznamenal. Maršále, nechtělo se vám? Zdálo se vám těch Prusů moc? No dobře, dobře, pánové, co se dá dělat v Paříži, je krásně. Ale mně by se třeba líbilo i tady. Tolik vojáků, generálů, Hannibalů. Je nás čím dál míň, madam. Míň? Desé mrtev. Lané mrtev. Dirok mrtev. Moro mrtev. Marmon. Zrádce. Bertie mrtev. Ožero svině. Bernadot arci svině. Lobo mrtev. Co? Ale hrabě Lobo je tady, sirhem. Že je tady? Ukažte se, hrabě. Aha. No nic, bavte se dál. Co tady k sakru děláte? Už vás nudí i Paříž. Tady není divadlo, tady je válka. Něco jsem vám přivezla, pane bratře. Možná, že to budete potřebovat. Jde sem Fouché. Fouché? Pánové. Vaše veličenstvo, je tady druhý pobočník se zprávou. Nekřič. Co je? Patroly zahlédly zprava pruskou jezdeckou kolonu. Pruskou? Ano. A je tu hlášení našeho člověka, který je u Wellingtona. Prusové přijdou Angličanům na pomoc. Wellington s tím počítá. Rusy jsem zahnal včera, jsou pryč. Vaše veličenstvo. Co chcete? Nemělo by se. Ne. Když už jste tady, pánové, vy věříte maršálu Soultovi? Samozřejmě. Maršál. Nepřehánět, hlídat. Štáb! Tady nalevo, vaše regimenty a baterie. Napravo vaše. Opřít uprostřed o silnici, na obou křídlech lehká jízda. Tady druhý sled. Vaše dělostřelectvo, generále. A těžká jízda. Ještě dál vzadu garda jako rezerva. Do svítání, ať je všechno na místě, brzy ráno vyrazíme. Vrchní velení celé fronty. Maršál Ney. Děkuji, sire. Do smrti dobří. Spolehněte se. Jako u Vagramu. Jako u Slavkova. Jako u Marenga. Ať žije císař. Ať žije císař. Hned jak se rozední, maršále. Než to ti zatracení Prusy stihnou. A potom tudy, vidíte? Na střed. Do srdce. A rozmačkat. Vaše veličenstvo. Co chcete? Levé křídlo mají nekryté, dalo by se obejít. Ustoupili by. Ne. Rovnou na střed. Pozítří by to začalo znovu. Všechno nebo nic. Jejich obranná síla je velká. My máme vepředu samou mladou pěchotu, nemají zkušenosti. Jsou to děti. No a? Tak jich pár tisíc padne. A já pošlu dalších pár tisíc. A ještě dalších. Až Angličany udupou. Ucpu jim děl. Zacpu jim chstán. A potom garda. Rovnou do srdce. V 7 hodin chci mít přehlídku. Francie se na vás dívá, pánové. Francie ví, kdo jí může vrátit čest a velikost. Francouzská armáda může všechno. Evropa čeká, až jí znovu dobudem. Povedu vás. Ať žije císař! Ať žije císař!
Ještě prší. Leje. Tak konec, pánové. Můžete jít. Jsem Fuše, jakože o tom nevím, už si tě koupil brzo. Víte o tom, vaše veličenstvo, kněžna Borghese vám to řekla před půl hodinou. Co tady chce? Obhlídnout si to tady osobně, to je teď nejistější. Proč zrovna dnes? Kdybyste nevyhrál, tak se pokusí jet dál, rovnou k vítězům. To víš nebo hádáš? To vím. A když vyhraju? Nevadí, nepojede nikam, zůstane tady. Nevěřím mu ani slovo, ani písmeno, ani... Proč mi bratr říkal o peníze? Prohrál včera večer 120 tisíc. Co pak radu s kým? S pány generály. Pakáš. Nebyl maršál nejvčera u Wellingtona? Nebyl. O synovi nic. Máme ve Vídni nové lidi. Připravujeme další pokus o únos. Nepovede se to, uvidíš. Nepovedlo se to už dvakrát, hlídají ho jako psi. O ženě nic. Neboj se. Co víš? Má ve Vídni milence. Hrabě Najper, krakouský důstojník, 25 let. Dál. Neboj se. Ten pokus o únos už nepřipravujeme, to jsem lhal. Nepůjde to. Hlídají ho hůř než psi. To je k utopení taková škaredá noc. Co se mi zatajilo Fušem? V Paříži už sestavují novou vládu. Proti mně? Bez vás. Běž, hlídej mi ty generály, každého je třeba hlídat. Já ti to řeknu, ty jsi dneska můj první maršál. Je to pro ostudu, ale je to tak. Nikomu nevěřit, ani sobě. Ani mě, rozumíš? Hlídat. A kdo se pohne, odstřelit, běž. Mladík jako břitva. A jak umí mluvit? Samá záhada. Máte hodně takových čmuchacích pejsků? Ta vaše rakušanka to je, ale... Ono už je to vlastně taky přes rok, co? Co já vydržím bez chlapa? No, řekněme. Cože? Ten Fuše musel někde zlámat voj. Stejně si ho ošklivím. Ministr policie. Co budete dělat?
prý zítra prohrajete. Nebo je to jedno? Říkali v Paříži, že tentokrát to vůbec není jedno. Někam si to schovejte. A tak, vemte si to. To mám nosit na ušnice. Taky se to dá prodat, ne? Proč to neřeknete rovnou, kolik potřebujete? Já nepotřebuju, vy potřebujete. A možná už zítra. Kdybyste prohrál. Poslouchej, tomu ty nerozumíš. Jsi kačena. I když jsi kněžna. Někde jsi něco slyšela od pitonců a na půl ucha. Pamatuj si, ještě jednou uslyším, kdybyste prohrála, vyhodím tě. Chytnu tě za křídlo a vyhodím tě. Já vím, já si to samozřejmě nemyslím. Vůbec si to nemyslím, ale... Co kdyby? Říkali, že byste prohrál a konec. Víte vy vůbec, jak vás Paříži nemají rádi? Jak chtějí, abyste už zase byl pryč? Aby byl pokoj od toho všeho. Za ty krámy byste dostal skoro 3 miliony. Ptala jsem se. Vemte si to. Jen tak pro jistotu, kdybyste musel někam narychlo odjet. Kdybych prohrál, když to chceš slyšet. Kdybych prohrál, nikam nepojedu. Ani narychlo, ani pomalu. Co tedy uděláte? Nic, seber si to. A už toho nech. Jak se máš? Nechtějí mi vydat syna, víš? Zavřeli ho ve Vídni. Už jsou mu 4 roky. Rakušanku vzal čert, je mladá, je hloupá. Ale syna jsem chtěl udělat císařem. Opravdovým císařem. Nejen takovým oddělostřelcům. Nestojí to za nic. Nestojí to za nic. Pomocník! Doktora. Mizerně, doktore. Já vím. Dejte mi nějaký lék. Nemám na to lék. Potřebujete klid. Klid. Mám jít zpátky na Elbu. Pást ovce. Děkuju za radu, pojdu bez vás taky. Máte ještě ten driák? Ten, co jsem vypil oni. Nebo něco lepšího, aby to šlo rychle hned. Nemáte? Co kdybyste mi laskavě odpověděl? Mám, sire. Ale když dáte připravit kočár, pozítří můžete být v přístavu. V Rochefortu jsou lodě. Dalo by se proplout. Kam? Do Ameriky. Co tam? Nic. Pokusit se žít. Ráno.
Ráno se všechno probudí a já tady nebudu, tak jste to myslel? Asi tak. A co bude s armádou? Dovedete si představit tu situaci, doktor? Situace by byla stejná, jaká takhle nastane patrně zítra večer. Mrtvých by ovšem bylo o mnoho míň. Vám se nechce žít, ale tam venku je dost lidí, které... Promiňte, barone. Máme jistý cíl. Snad stojí za pár těch životů. Nevím. Ale já vím. Prozatím je život a smrt tady. Tady v té ruce, vidíte? A když já půjdu na smrt, pamatujte si, že nepůjdu sám. My císařové nejsme zvyklí chodit bez doprovodu. Bez svého lidu. Dobrou noc. Nech mě ještě tady. Nechce se mi od tebe. Já vás tu dokonce potřebuju, kněžno, bude divadlo. Ministr Fouché právě přijel. Je sám? Sám. Večeři pro tři. S parádou. Rozumíte, s parádou. Dělejte, co umíte. Jeho výsost, vévoda Otranský. Sire. Kněžno. Buďte zdrav, vévodo. To je opravdu roztomilé překvapení. Odkud jste to vlastně přijel? Z Paříže přeci. Až z Paříže. Taková dálka. Jaká byla cesta? Prší, císařská výsosti. Pořád prší. Ale udělejte si přece pohodlí, musíte si odpočinout. Taková dálka. Proč pak nutíte vévodu k tak namahavým výkonům, pane bratře? Sire, musím, když dovolíte. Musíte odpustit, že tu není všechno, jak by mělo být. To víte, venkov. Máte hlad? Děkuji, myslím, že ani není čas na jídlo. Proč Sire... nebyl čas na jídlo? Pobočník. Malou večer. To víte, bude to jenom jako u vojska. Posaďte se, vévodo. Kam jedete? Kam jinam než za vámi? Dál po téhle silnici se myslím už ani nedá jet. Ale dá. Já po ní zítra pojedu. Proč jste sem přijel? Máte v Paříži málo práce? A pořádné světlo. Tohle odneste. Jsou nemožně nešikovní. Jsem v Paříži. Pánové? Na vaši krásu, kněžno. Na vaše vítězství, sire. Co je v Paříži? Vaši bratři? To mě nezajímá. Kolik mám rezervního vojska? Cifry ministra války. Cifry tajné policie. Teoreticky 220 tisíc. Prakticky málo přes 90. Výzbroj? Mizerná. Ministr války? S tím si to srovnám zítra. Je v Paříži? Sedíte tam na zadku a pořádáte plesy. Ale já vás sem vyženu, abyste viděli, kde se děje osud Francie. A jak se děje. V blátě, ohladu. Proto jsem přijal, sire. Ještě polévku, excelence? Dál.
Evropská situace je nepříznivá. Jednáme, platíme, vyhrožujeme marně. Evropa je na rozsypání, ale jak slyší vaše jméno, drží pohromadě. Celá je proti vám. Ano. A já zase. Já jsem proti celé Evropě. A kdo myslíte, že na tom prodělá? Věci jsou složité. Složité. Střílel jste někdy z děla? Nestřílel. To je velice jednoduchá věc. Raz, dva a nohy jsou pryč. Zůstane jenom hlava a kousek toho ostatního celkem k ničemu. Zítra vám to předvedeme. Celá Evropa, říkáte. A Francie podle vás je taky Evropa? V tom smyslu Francie je především Francie. Mluvte pořádně. Jak si stojím ve Francii? Víte sám, sire, váš skvělý návrat... To zapomeňte. Křik na ulici, vítání spasitele, to nic nevydrží. Spasitel je teď žene do bláta a chce na nich daně. Na mou popravu bych přišlo právě tolik. Francie. V Turecku by se vládlo líp. Tam snad nemají plné hlavy ideí budoucnosti. Svobody. Pošlete svoje lidi po celé Francii, nechte natisknout letáky. Slovo k národu, chápete? Chci svobodu, rovnost, mír, konec výbojů, všechno pro Francii. Můj osud je osud národa, je vám to jasné. Zařídím to ovšem. Jaké ovšem? Myslíte, že tomu budou věřit? To je vaše věc. Starý, ať si umyje ruce. Nemůžete na to dohlédnout? No, pít budeme snad vodu? Hrozná noc. Vašemu vojsku je asi zle tam venku. Ráno vyrazíme, všechno přejde. Půjde to dobře v tom báně? Proč by to nešlo? Na vítězství, pánové. Na to zítřejší. Na vítězství. Měno. A co byste dělal, vévodo, kdyby zítra... Kněžnu zajímá, co byste dělal, kdybych zítra prohrál. Ale to je nemyslitelné. Každá bitva se dá prohrát. Každá ne. Jaká ne? Ta, která se nekoná. Nekoná? Bitva není opera, jak jste to myslel? Zanedbáváte talíř, excelence. Ano. Myslel jsem to tak, že... Prusové nejsou poraženi. Blücher má ještě velikou armádu a není daleko. Nevím přesně, vy to víte? Dost přesně. Od koho? A kdyby, co na tom? Vaše veličenstvo, ta bitva je prohraná. Jde mi o Francii, jde mi o vás, císaři. Proto jedu až z Paříže. Ta bitva je prohraná a bude to katastrofální porážka. Tuhle bitvu vedu já, to snad stačí. Musí to být pořád ty řeči o bitvách? Zanedbáváte mě, vévodo, to jste nedělával. Promiňte, kněžno. Dejme tomu, a co bude dál? Za měsíc. Za týden. To nechce na mě. Na hranicích Francie stojí 230 tisíc Rakušanů, 310 tisíc Prusů, Angličané, 250 000 ruských vojsk. Zálohy mají, jaké ještě nikdy neměli, peněz víc než dost. Moře je jejich,
Nálada v Evropě je jejich. Evropa chce váš konec, císaři. A dá za to všechno, aby ten konec přišel brzy. Letos. Hned. Můžete si jít. U Wellingtona jste za půl hodiny. Pochybuju, že spí. Ale neradím vám, abychom vás tam zítra našli někde ve slámě. Francie je na dně sil. Seženeme sotva pětinu těch armád, co jdou na vás. Ve francouzských vesnicích už vůbec nejsou muži, všechny jste si vzal. Peníze došly, obchod je v kleci, průmysl na suchu. A nálada... Nepřejte si, abych vám o ní podal zprávu. Když jsem vyhrával, měli mě rádi. Lidi jsou zlí, Fouché. Škodolibí a zlí. No dál. Mluvte. To byl teprve úvod, ne? Co chcete? Francie potřebuje... Francie prosí, abyste... Abych? Abyste abdikoval. Nejlíp ještě teď v noci. Abyste odejel. Je to hrozné, ale je to jediná záchrana. Jde o Francii. Promiňte, sire. Nikdo neměl odvahu vám to říct. Já jsem starý. Na mě nezáleží. Jde o Francii. Abych abdikoval, říkáte. Jediná záchrana. Říkáte. Francie to potřebuje. Říkáte. Bude v té vládě, která je připravena pro uvítání krále jména? Nevím o takové vládě. Jedno jméno vám řeknu. Josef Fouché, vévoda otranský. Falešná zpráva. Provokace. Chcete slyšet, kolik jste za to od Metternicha dostal? Francie to potřebuje. Vy to potřebujete. Zakazuji vám mluvit o Francii. Jenom, že jste si to špatně spočítal, Fouché. Ten váš král se už do téhle země nevrátí. Tady budu já, až do své smrti. A to bude ještě dlouho trvat. Já vás dám pověsit. Ještě si rozmyslím, jestli teď, nebo zítra, nebo za týden v Paříži na Lucernu, protože jste... Pomoči! Doktora! Chci spát, dejte mi něco. Ano, sire. Veličenstvo. Co sem lezeš? Počkej. Myslím, že jsme skončili, vévodo. Chtěl jste ještě něco? Chtěl. Správně skončili jsme. Pane de Chabulon, vévoda otranský tady zůstane přes noc. Postarejte se o něho. Jak si přejete, vaše veličenstvo? Dal bych si jen přinést z kočáru své věci. Snad tam ten liák už přestal. Nepřestal. Je to čím dál horší. Děkuji za příjemný večer, knižno. Příjemný, zajímavý večer. Dobrou noc. Dobrou noc, sire. Doufám, že ráno bude... Vaše veličenstvo! Co je to za drzost? Promiňte, sire. Neumíte se chovat?
Za dveře a čekat! Prosím za prominutí, to jsou moji lidé, jsou příliš horliví. Chování mají jako s konírmi. Nicméně děkuji za pozvání, rád tu zůstanu. Přes noc. Já vás proženu. Máte, veličenstvo, dobré zprávy o lidech kolem sebe? Potřeboval bych pořádné zprávy o vás. Není mi známo, že byste o mě něco podstatného nevěděl. Nepodceňuji vaše služebnictvo. Vy jste zrádce, vévodo. Kdybychom to připustili. Není vám pak divné, že se právě moji lidé dostali tak snadno, až jsem k vám? Pan de Chaboulon nevěděl, že jsem zrádce? Teď vás mohli zabít. Stačil by můj rozkaz. Ještě teď. Kromě toho, kde budete dnes v noci spát, sire? Spát tady. Tady? A máte spolehlivou osobní stráž? Pan de Chaboulon vám jistě řekl o těch třech vrazích. O jakých vrazích? Pan de Chaboulon vám o tom ještě nic neřekl? Patrně o tom tedy nevěděl, ale on přece zná lidi, které tady mám a kudy chodí a co dělají. Dovím se to konečně! Promiňte. Moji lidé chytili tři ničemi, kteří vás chtěli zabít. Zřejmě dnes v noci. Nic mimořádného, bylo to mizerně připraveno, nicméně pochopitelně. Zabít. Už zase. Nestojí to za nic. Měli jsme zůstat v Egyptě. Dnes v noci říkáte. Kde jsou? Ne, mlčte. Měli jsme zůstat v Egyptě. Dobít Arábie, Indie. Měl jsem být radši císařem východu, je to dost daleko. Tady to nestojí za nic. Vaše veličenstvo. Od doktora. Co říkal doktor? Nic neříkal. Chtěl spát? Ne. Sedí a čte. Povedete si sire výslech sám? Dám je přivést. Ne, nechci nic slyšet. Pan de Chaboulon mě laskavě zastoupí. Aspoň se doví, co měl už dávno vědět, pokud to nevěděl. Mlčte! Jděte spát, kněžno, pobočník se o vás postará. Pomočník! Koně! A tělesnou stráž! Příjemnou práci, pánové. Pochybuji, že bych vám u toho nepřekážela. Začneme, pane Chaboulon, noci už zbývá sotva půl. Není to zbytečné? Zbytečné nerozumím. Vy byste je dal popravit bez výslechu? Začneme, jak je libo. Už jste něco takového dělal? Ne, ještě ne. Příjemné to není, s tím počítejte. Přiznáváte se? Přiznávají se. Přiznali se už odpoledne. Tenhle ten. Naposled. Prosím, pane de Chaboulon. Ne. Děkuji, až později. Kdo tě poslal? Ty se do toho nepleť, on poví sám. Kdo tě poslal? Tajná jakobínská organizace. Má sídlo v Paříži a chce nastolit republiku. Poslali mě,
No? Poslali mě zavraždit jeho veličenstvo císaře. Potom dát zprávu do Paříže, kde by i hned vypuklo povstání Jakobínů. Tak. Jak se jmenuje vůdce těch Jakobínů? Slyšel jsi? Jak se jmenuje? Nezná jména, dobře to dělají. Ještě něco, pane de Chavulon? Ne, děkuji. Kde je vražedná zbraň? Je to tvoje zbraň? Kdo tebe poslal? Uprchlý opat z Klimy na rozkaz papeže Pia VII. Chtěl jsi zavraždit jeho veličenstvo? Chtěl dnes v noci. Jak? Zastřelit okno. Zbraň. Dovolíte? Vezmi to do ruky. Děkuju. Chtěl jste něco, pane de Chavulon? Ne. Přejete si pokračovat? Prosím. Vy jste císařův generál? Ano, excelence. Jméno? De Bourbon. A kdo vás poslal? Excelence, kdybyste... Danou konverzaci, prosím, tady není v salon, tady je výslech. Pro mě nejste generál, ale stejný ksindl jako tam ti dva, jasné? Kdo tě poslal? Poslali mě lidé Ludvíka 18. Přišli za mnou včera, když jsem spal. Zbudili mě, nabídli mi 100 000 franků, bezpečný přechod přes Rýn, po porážce Francie návrat a maršálskou hůl. Lžete, generále? Nic takového nebylo. Řekněte nám pravdu a hned zítra ráno se vrátíte ke své divizi. Doufám, že nechcete být z Bůhdarma zastřelen. Tak mluvte. Pane. Nebojte se. Jen mluvte, generále. Generál chce možná říci, pane de Chavulon, že moji lidé ho drží už noc a den u sebe a vším možným, včetně bití, z něho vynutili falešné doznání. Že je to vymyšlená historie, které se musel naučit z paměti. Kromě toho, že dobře ví, kdyby se vrátil k divizi, že ještě dnes v noci moji lidé ho ošklivým způsobem zavraždí. V Paříži má také ženu a děti. Chtěl jste něco takového říci, generále? Těšilo by mě, až se konečně rozhodnete mluvit pravdu. Abyste nezapomněl ani na rok 1804, a na svoje styky s panem de Polignac, který byl na rozkaz jeho veličenstva popraven. Možná, že ani nevíte, že před smrtí vám a vaší ženě napsal ve vězení dopis. Já ten dopis mám. Tak mluvte. Přišli pro mě lidé krále Ludvíka 18. No. Prosím. Abych mohl mluvit s císařem. Zařídím to, generále. Pane de Chavulon! Děkuji za spolupráci. Nemýlím-li se, výslech je skončil, aspoň doufám, že vám to stačilo. Stačilo? To jsem rád. Odveďte je. Půjdeme? Vaše excelence, to všecko je přece nesmysl. Myslíte? Nenecháme na jeho veličenstvu, aby se rozhodlo? Prosím. Ale ujišťuji vás, že ti lidé budou ještě dnes ráno na svobodě. Myslíte? Ať je císař! Ať je císař! Ať je císař!
Pořád prší. Už bude ta bitva? Bitva? No? Vidíte, dal bych si říct, ale někde jinde. A jindy. A jinak. Nestojí to za nic. Ono je to totiž prohrané jasnosti. Všechno bylo prohrané, už když jsem se vracel z Elby. Snad kdybych opravdu přijel jako kníže míru, kdybych jim opravdu nesl tu jejich svobodu. Já nevím, co chtějí. Běžte spát. Přece jsem pro Francii něco udělal. To přece byly veliké věci. Přece to muselo mít nějaký smysl. Nebo ne? Kde byla chyba? Co jsem pokazil? Běžte spát. Mám nápad. Tohle nám scházelo, výsosti. Já mám nápad. Jedu pryč, narychle. Jeďte, co tady? Jedu pryč a ty pojedeš se mnou. Ať si válčí, kdo si to vymyslel, ne? Schovám tě někde u sebe. Pojď. Jeď sama, já přijdu potom. Ne, potom, já chci, abys jel teď hned, než začne to mizerné ráno. Teď to nejde potom, běž. Ty nechceš. Ne, běž. Už si padli na hlavu z těch svých bitev, z toho svého pitomého císařství. Co z toho máš? Žiješ jako smradlavý husar. Máš v jednomku se strach, že tě vyženou, že přijde nějaký jiný, ještě větší bláze než jsi ty a že to na tebou vyhraje. Co z toho máš? Já nic. Francie. Francie, ať ti na to kašli. Teď možná, ale jednou to pochopí. Houby pochopí. Pojď, pojď se mnou. Pojď, vem si kabát a pojď. Když nemáš nikoho, máš jenom mě. Já tě nedám, pojď. Já bez tebe nebudu, pojď. Udělej, pojď, pojď. Jsi hodná, nejde to s Bohem. Víš, jak mi teď připadáš? Jakože jsi v rakvi. S Bohem, bratříčku. Už se neuvidíme, viď? Víš, že už se neuvidíme. Spadneš z koně, bláto vystříkne a mizerere. Ať jí blázni, ať jí císař. Prosím za prominutí. Jen tu zůstaň. To je konec, víš? Rodinné loučení. Vždyť já už tu, já.
Já už jdu, já už jdu, já už jdu. Co tam stojíš? Nerozbreč se. Pojď blíž. Co chceš? U maršála Sulta sedí celý štáb, kromě maršála Neje. Před chvílí tam za nimi přišel ministr Fouché. Pochybuji, že se sešli náhodou. Taky pochybuji. Vaše veličenstvo, jestli se dohodnou, tak to může být nebezpečné. Může, jinak nemáš nic. Vyslechli jsme ty lidi. Tak a co, kdo to je? Jeden je mnich, druhý je váš generál. Můj generál? De Bourmont. Bourmont? Vyloučeno. Ano, a chce s vámi mluvit. Přiveď ho. To je nesmysl. Bourmont. Kdo by to do něho řekl? Počkej. Přiznal se? Vaše veličenstvo, nevím. Jak to nevíš? Nevím, jestli ti vrazi jsou skuteční. Mluv pořádně. Když nejsou skuteční, pak jsou fingovaní. Chytnou je, zmlátí je, naučí je, co mají mluvit, a pak vám je předvedou. Nevinné lidi? Abych je dal odstřelit? Přece by se bránili. Přece by řekli, jak to je. Stejně by jim to nebylo nic platné, živí nevyváznou. Buď to je dáte zastřelit vy, nebo je zastřelí oni. Máš pravdu. Fouché je lotr, ale proč by to dělal? Aby získal vaši důvěru, abyste nezapomněl, co pro vás znamená váš ministr policie. Smím přivést generála de Bourmont? Běž. Nebo ne? Nemám čas. Stačilo by pár minut. Všechno se jistě vysvětlí. Vysvětlí se to zítra. Máš svoje lidi ve stavení? Samozřejmě. Pošli je pryč. Nechci je tady. Ale vaše bezpečnost. Pošli je pryč. A teď je taky. Přijď ráno za svítání. Bude to? Prosím o rozkaz ohledně těch vrahů a také té schůzky u maršála Sulta. A uvažte, že váš život není v bezpečí. Zmiz. Pomocník. Doktora. A ty jdi spát. Všichni ať jdou spát. Co ještě? Vaše veličenstvo, knižna Borgese vám tu nechala. Už je pryč? Ano, pryč. Máme snad... Polož to na stůl. Bez řeči. Starý, co říkáš, máme válčit? Máme, vaše veličenstvo, co bysme jinak dělali? Já myslím teď ráno, jestli máme válčit. No ráno taky a večír taky, pořád, o toho jsme tady, no ne? Táni.
chcete? Vrahy jsme vyslechli. Co chcete? Bitva bude. Budete abdikovat? Ne. Co chcete? Jedno nebo druhé. Abdikaci nebo bitvu? Dobře víte, že nic třetího není. Prohranou bitvu? Hodila by se vám co? Tedy abdikujte. Vám se hodí všecko. A co kdybych abdikoval? Ale jinak, než vy si představujete. Co kdybych odevzdal vládu ne Bourbonům, ale Francouzům? Národu. Zajímavé. Ale vy to neuděláte. Ne. Co uděláte? Nic. Nechám si tu vládu, víte? Já si ji nechám. Třeba ještě den. Já mám rád moc Fouché. Nechce se mi od ní. Přežil jste sám sebe, císaři. Já vím. Váš režim se přežil. Vaše politika. Ale já vím. Neznám jiný režim. Jiní znají. Ano, ale ten je beze mne. A to nejde. Dobrá, počkám. Počkejte, Fouché. Počkejte si. Vy to umíte. Závidím vás každému příštímu vládci Francie. Přežijete jich ještě hodně? A ne, nic. Běžte. Běžte čekat. Dávejte pozor, holubičko, aby vás někdo zastavením netřískl do hlavy. Byla by to škoda. Co jste mi to poslal za mizerné vrahy? Ani jste je pořádně nenaučil tu jejich básničku. Nerozumím. Ale rozumíte. Jsou fingovaní. I ten zelený šabulon to poznal. Jsou podezřelí. Váš život je příliš cenný na to, abychom mohli nechat běžet jediného podezřelého. Nechte si ty pohádky. Vždycky, když to s vámi hořelo, dával jste mi pár lidí k sežrání. Tu máš bestie a mlč. Pořád vám ještě stojím za to, abyste mi dával něco k sežrání? Jenomže to už nebude, víte? Už je toho dost. Už je toho pokrk. Už nebudou popravy v noci v příkopě. Už se nebude škrtit ve vězení rukávem od košile a to je váš konec. Já jsem přivezl svobodu. A mír, chápete? S vámi já nechci mít nic společného, vy máte ruce od krve. Chtěl jsem vás dát dnes v noci zabít. Neudělám to. Jděte, mi z vás špatně. Běžte. Běžte čekat. Ty vězně mi pořádně hlídejte. Ručíte za ně hlavou. Asi je zítra propustím. Není to špatné, když císař ukáže spravedlivou tvář. Národ to má rád. Národ má rád hodné císaře. Ven. A třetí noc, ta teprve, jak věrá strach. Ostředí, té noci voják poprvé si zase klidně leží. Leží a spí a pod hlavou má trávu nebo kámen.
a hlavičku má děravou a s vojákem je amen. Doktora. Co jste mi to poslal, doktore? Jestli tomu dobře rozumím, rád byste mě viděl na marách, je to tak? Seďte, máme času dost. Proč jste mi to poslal? I na tohle bylo času dost. To vypadá jako, že se vám na mě něco nelíbí, co to je? Propusťte ty vězně. Jaké vězně? Ty vrahy, jak jim říkají. To počká. Nepočká. Fouché je dá zabít. Nedá, jsou v mých rukou. To je zajímavé, jak vás všechny dojímá osud jednoho špinavého mnicha. Osud vašeho císaře, jako by vás dojímal podstatně míň. Byl to dobrý jed? Dobrý. Jak dlouho vy už jste se mnou? Od Egypta. Hodně se vám toho na mě nelíbilo, co? Za 17 roků. Hodně. A že jste nic neřekl? Nebyla příležitost. Teď je. Povídejte. Třeba o Egyptě. Tam jsme ještě vyhrávali. Byli jsme mladí. To byla nejkrásnější doba mého života. Reálnější. Škoda. Povídejte o Egyptě. O Egyptě. Jednou k vám přivedli vaši vojáci anděla Elmody. Koho? Anděla Elmody. Byl to prorok. Blázen, jak se říká. Štval proti vám. Nevzpomínáte si? Přivedli ho. Byl bosý a nahý. A samá krev. Dal jste ho zastřelit. Byl jsem u té popravy. A co? A nic. Dal jste také pobít všechny muže jedné vesnice. Nevím už, jak se jmenovala. Dal jste jim uřezat hlavy, nacpat je do pytlů a v Káhíře vysypat na náměstí. Pamatuju, jak se sypali. Nevzpomínáte si? Možná. A co?
Po dobytí Jaffy se vám vzdali 4000 vojáků. Složili zbraně, byli to tedy zajatci. Poručil jste je vyvést na břeh moře a postřílet. Všechny. Vím o tom, nebylo jich tolik. Nestačil jsem je spočítat, ale byl jsem u těch poprav. Já byl u všech poprav, sire. Já u žádné. Ano. Nevím, jestli si to dovedete dost přesně představit. Byl jsem u popravy knížete Enginského. Každý věděl, že je nevinen. Vy také. Byl jsem u poprav lidí odsouzených pro zapálení Moskvy. Každý věděl, že se nedá zjistit, kdo zapálil, a přesto je postříleli. Byl jsem u popravy de Polignaca, de Riviera. Ohledával jsem mrtvolu Pichegryho, který se prý oběsil v cele. Měl po těle zřetelné stopy, jak ho vaši lidé zvedali do okna a věšeli. Hlásil jsem vám to. Nedivil jste se. Byl jsem... Nechtěl byste s tím přestat? Propusťte ty vězně. Mám hrůzu z mrtvých, jak se táhnou za vámi. Je to strašlivý zástup. Anděl Elmody letí nad ním. Zastřelený anděl. Proč? Válka. Park. Musí to být? Co? To všechno. Válka. Už jste někdy zkoušel zastavit dělovou kouli, když letí? Zatím ne. Mnozí to ale zkoušeli. Tak, kdo je ten blázen? Vaši vojáci. Ti, co už nejsou. Chcete zničit Francii, celou Evropu? Líbí se vám tolik, že o ní máte takový strach? Odjeďte. Národy potřebují vůdce. Když to nebudu já, budou čekat na dalšího takového. Život je ošklivý, je to tak, doktore? Co se to stalo s Francií? Kdo to už jednou lidem vysvětlí? Lidem? Co je to lidem? Dejme tomu vašim vojákům. Aspoň těm. Ale vojáci jdou se mnou, toho jste si nevšiml? Teď se to vidí, když je zle. Dám klidně sežrat krávě všechny maršály a ministry, ale vojáci jsou moji. Vojáci jdou se mnou. Kam? Tam, kam jdu já. Starej! Všechno je v pořádku, vaše veličenstvo. Už neprší. Konečně se na to do rána vyskne. Bylo by příjemné projet se ráno tady tou krajinou. V červnu bývá krásně po dešti. Jak se máš? Děkuju. Vaše veličenstvo, nestěžuju si. Říkej mi, generále. Generál Bonaparte, pamatuješ? Pamatuju. Generále. Odkdy jsi se mnou? Pořád. V jednom tahu. Rivoli, Castiglione, Bassano. Ráno tě povýším. A co doma? Co děti, co žena? Až tohle vyhrajeme, podíváš se domů. To já nechci, vaše veličenstvo. Ty nechceš domů? To já nemám kam.
Ty jsi sám. Teď už sám. Teď už sám, vaše veličenstvo. Žena mi umřela. Dávno? Někdy v loni, nevím přesně. Děti nemáš? Měl jsem. Dva syny. Už byli skoro dospělí. A co? Vojáci. Vojáci. Padli za Francii. Co? Ano, takže jsi sám. Teď už sám, vaše veličenstvo. A kam půjdeš, až... Mám prosbu. Vaše veličenstvo, ano. Říkej, splním ti. Prosím, abych směl zítra ráno jít s gardou do pole. Přece si mrzák, zbláznil ses. Na nohou nezáleží, vaše veličenstvo. Nohy jsou k utíkání. Ale garda neutíká, garda jde dopředu. Prosím, abych směl zítra jít s gardou, vaše veličenstvo. Aspoň zítra. Proč zrovna zítra? No, říkají, že jde o všechno. Doktore, posloucháte? Chceš bojovat? Chceš jít na anglické psy? Děkuju ti. Za Francii. Za Francii a za revoluci. Cože? A že jsi císař. Počkej. Co to máš s tou revolucí? No to je přece stará věc. Jaká revoluce? No, naše revoluce, svoboda, rovnost a... Tomu věříš? Aj za hrob. A mně nevěříš? Aj za hrob. Všichni vám věří. A proč? No, protože jste náš generál. Revoluce císař, revoluce mesiáš, revoluce svoboda, rovnost. Máš pravdu. Splním ti tu prosbu. Ať žije císař. Budu se na tebe dívat. Běž. Ať žije císař. Celý život jsem vás nenáviděl. Jen si poslušte. Jiní vás podváděli, okrádali, pokoušeli se vás i zabít. Ale svým způsobem vás každý miloval. A já jsem vás celý život nenáviděl. A celý život jste byl zbabělý to říct? Ano. Až teď, když už to není žádná odvaha. Protože mluvíte s mrtvolou? Máte pravdu, je konec. Naráz a navždycky. Nemám zájem, nemám chuť. Co dělá starý člověk, doktore? Co budeme dělat? Chcete říct, že to není vaše věc? A co je vlastně vaše věc? Mlčet? Mlčet a mít pravdu? To je dost příjemné, že? Není. Není. Ale nic zvláštního, barone, nic zvláštního. Vy jste mě tak slavili. Konzulem, císařem jste si mě zvolili. Zvolili, chápete? Přece na tom něco muselo být. Něco velikého. Nebo ne? Mohli jste se zbláznit nadšením. A teď se můžete zbláznit nenávistí. Vděčný národ.
Co vlastně chtějí? Kdo se v tom má vyznat? Co chcete? Základním zákonem všech národů je svoboda. Je to zákon přírody. To je z Bible? Z Voltaira. Ještě horší. Svoboda. Odporné slovo, protože nic neznamená. Svítá. Sire, puste ty vězně. Najednou vám to vadí. Vždyť jsou jenom tři. Bývalo jich víc a nevadilo to. Nikdy nikdo neprotestoval, ani vy ne. Ano. Asi se něco změnilo, sire. Co se změnilo? Asi už nikdo neví, proč se to má stát. Nemá to smysl. Dokud jsme vyhrávali, všechno mělo smysl. Kdybych si dal botu na hlavu, mělo to smysl. Nikdo o ničem nepochyboval. Nepřemýšlel. A teď nastalo přemýšlení, co? Všichni přemýšlejí. Co vám to najednou vlezlo do hlavy? Svoboda, spravedlnost. To jste chtěli vždycky? Vždycky. A vy jste nám to nesl. A teď nesu co? Teď? Nevím. Nic. Oklamal jste nás. Mysleli jsme, že jste císař revoluce. Ale vy jste jen císař. Císař ničeho. Ničeho? Ano, máte pravdu. A co z toho? Jak z toho? Tenhle chlív má jenom jedny dveře, jenom jednu díru ve zdi, doktore. Je to tak, jinudy nevylezeme. Podívejte se, já na to myslím celou noc. Mám válčit, nemám válčit. Bylo by ještě něco. Něco jiného. No. A teď jsme na to přišli, my dva. Spolu. Není. Nic není. A nic nemůže být. Takže budeme válčit. Jedna pravda mi totiž ještě zbývá. Pravda vyhraného masakru. Nebo prohraného, já vím. Je to ošklivé, ale nic jiného není, tak ať se aspoň střílí. Pobočník! Kolik je hodin? 6. Druhý pobočník, obě repozice. Kde je co v nepořádku hlásit? Maršál Ney. Ať počká. Kurýra do Paříže. Rezervní vojsko sem celé, hned. Pobočník! O těch pruských kolonách žádná nová zpráva? Žádná. Šabulon! Co dělá štáb? Čeká. Pošli své lidi, ať oběrou pozice. Kde není velitel na místě, najít ho pod bajonetem je zmys. No, doktore, popovídali jsme si. Opravdu by nebylo špatné projet se takhle po dešti. Ale my budeme válčit. Pobočník. Co tady chcete? Chci, abychom se poradili. Jako generál s generálem, než bude pozdě. Než bude pozdě. No dobře, poslouchám. Bitvu nevyhrajeme a proto je zbytečná. Nechme toho. Seberte vojsko a ustupme do Paříže. Co tam?
bránit Paříž. Neubráníme ji. Ubráníme. Když budete abdikovat a navrhnete lidu, aby si vyhlásil republiku. Slyšel jsem dobře? Knížecí jasnosti? Kašlu na knížecí jasnost. Co s ní, až budu viset na hrušce? Bojíte se? Čeho? Že budete viset na hrušce. To mi řekněte, mě to zajímá, bojíte se. Bojím. A vy si myslíte, že když Pařížani budou mít tu svoji republiku, že nás nepověsí? Nabídněte jim své služby. Neobejdu se bez nich. Tak? A čím bych byl podle vás? Vrátným v konventu? Generálem. Velitelem obrany Paříže. Ne jako císař, ale jako generál republiky. Budete bránit Paříž, ale ne pro sebe. Pro ně. To jste vymyslel sám? Sám. Kdo si myslíte, že já jsem? Mám dělat sluhu domovnicím a filozofům? Prosit je? Handrkovat se s nimi? Armáda, to je naše filozofie a naše politika. A naše svoboda, nebo jak tomu říkáte. Armáda a snad ještě policie. Všechno ostatní jsou chiméry, anarchie, pro vás na pověšení. Když už máme viset, nepolezeme na šibenici dobrovolně. Smáli by se nám. Když mám umřít, umřu jako císař, a ne jako obyčejný zloděj. Dejte rozkazy k bitvě. Je prohraná. Tak dejte rozkazy k prohrané bitvě. Jak myslíte? Dám rozkazy k bitvě. Ale pořádně, maršále. Jsem zvyklý dělat bitvu pořádně. I prohranou? Každou. Kolikátá je to naše bitva? Poslední. Škoda. Připravte přehlídku vojsk. Pomocník! Štáb! Vítro, pánové, předpokládám, že je všechno v pořádku. Dobře, začneme. Vaše veličenstvo, cesty jsou rozblácené, bahné místy po kolena, děla váznou v plátě. Chcete říct, že děla ještě nejsou tam, kde už dávno měla být? Nejsou. A těžká jízda není sto v takovém terénu manévrovat. A vojsko je hladové, sire. Vozy s proviantem ještě nepřijeli. Mnoho vojáků nemá v pořádku výstroj a zbraně. Ačkoliv jste na to měli celou noc? Dobré jitro, excelence. Přišel jste se podívat? Tak se dívejte. Některé oddíly jsou ještě roztroušeny po okolí. Chcete říct, že armáda není připravena k bitvě? Mělo by se chvíli počkat, než vyschnou cesty. A vojsko se dá do pořádku. Počkat? Vidíte, to by se dalo. Jak dlouho byste radil? Den? Rok? 10 let?
Mám z vás radost, pánové. Ale měl bych z vás větší radost, kdybyste mlčeli. Mlčeli! Drželi hubu! A dělali, co se vám poručí! Vaše veličenstvo! Kde jste byl? Vaše veličenstvo, průzkumný oddíl narazil na předvoj Blücherovy armády. Postupuje směrem k nám. Prusové? Naše vojsko, které mělo sledovat, není v dohledu. Prusové postupují bez překážek. Za několik hodin se spojí s Angličany. Vaše veličenstvo... Mlčte! Jen blázen by do toho šel. Zničit poslední armádu Francie. A pro nic. Sire. Prosíme vás. Někdy je potřeba víc odvahy k rozumnému kroku zpátky, než... Jsme s vámi, sire. Ale právě proto. Už kvůli vám. Počkejte. Pánové, na čty prosby snad se nebudete bát. Není koho a není čeho se bát. Situace je mnohem horší, než si myslíte. Je katastrofální a žádá si řešení. Podle mého názoru... Dopovězte. Není koho se bát? Musím vám, pánové, oznámit, že díky pečlivosti mého ministra vévody Otranského byli zadrženi tři lidé, kteří mě chtěli zavraždit. Jeho excelence mi je osobně přivedla. Pobočník! Popravčí četu. Vězně. Děkuji vám, ani jsem netušil, že se to bude hodit. Na váš povel. Vaše veličenstvo. Ti lidé vás nechtěli zabít. To je přece jeho práce. On je vrah. Že nechtěli? Ale mohli mě zabít. Všichni, jak tu jsme, vaše veličenstvo, vás můžeme zabít. To vím. To já vím. Pane de Chabulon, máte dozor nad popravou. Nebo tam chcete jít jinak? Rozuměl? Rozuměl. Odeď bys nerozuměl. Dobrý tro, doktore, jaká byla noc? Mám tady pro vás práci, nic zvláštního, vy jste přece zvyklí být u všech poprav. Ne. Odmítáte splnit svou povinnost? Odmítám. Svou povinnost uprostřed bitvy? Ano. Slyšel jste rozkaz? Ano. Abyste slyšel mou odpověď. Jak si přejete? Ví Bůh, že to dělám nerad, doktore. Zastřelit. Odchod! Aby vám bylo jasno, pánové, doktor měl pravdu. Ale tady nejde o pravdu, tady jde o bitvu. A pravdu bude diktovat ten, kdo vyhraje bitvu. Teoreticky je to nesprávné, prakticky je to tak. Vaš
Vaše veličenstvo, armáda je připravena k přehlídce. Výborně, maršále, děkuji vám. Píšeme to tu ještě do historie. Jak se to tady jmenuje? Waterloo.